takovýhle peluší pach, k tomu takovýhle pravítko je samozřejmě. Já jsem si udělal takovýhle stoleček na řezání. Ale to pravítko se mi furt někde válí, tak jsem myslel to, že jsem udělal takovýhle jednoduchý držáček. Je to z PTGčka, transparentní. Je to normálně na dva turbošrouby. Bude to držet, si myslím. Mám to tady takhle na zdi. Zatím jenom tak prostě, aby jsem se k tomu dostal. Šrub, drží to, úplně jednoduchý. Žádná věda. Vypadá, to nevypadne, vidím, to tam sedí.